Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Foundation. Čas uběhl, máme pár týdnů opět za námi, no pár dlouhých týdnů, já ani nevím, kolik vždycky odehraju týdnů, to si nevšímám. Je to vždycky pár hodin, co u toho strávím. Musím říct teda, že prvotní moje ignorace v rámci natáčení Foundation byla velice hloupá, dětinská a nakonec jsem rád, že to točím. Pro mě ta hra je v podstatě úplně na stejno jako v City Skylines, který když hraju, tak zapomenu nějak na čas a trávím u toho hodiny a hodiny a hodiny, stejně jako teďka u Foundation. Přestože Foundation je ještě, řekněme, v počátcích a není tady toho tolik. Docela se to už je taky repetitivní, i když stále odhalují nové věci. Co jsem odhalil tentokrát? Třeba to, že ty budovy. Zahrajeme si hru, najděte 10 rozdílů. No, v podstatě 1, 2, 3, 4, 5 rozdílů. Najděte 5 rozdílů. Ty budovy můžete stavit i jako vertikálně, respektive z výška se může měnit těch budov jednotlivých, nebo těch různých modulů v rámci těch větších budov. Takže ano, tenhle zaprděný malý kostelík. Já jsem si teda už od začátku říkal, ty věžičky jsou nějaký malý. Že ty, všechny ty věže, jako co jsou tady v té hře, jsou velmi jako takové miniaturní. A jsem si říkal, no tak jako asi to je v rámci nějakého toho stylu té hry, že to tak má vypadat. Ne, oni se nejzvětšovat a zmenšovat, to mi nikdo neřekl. Tak teď už to víme. A díky tomu si stavíme tady takovýhle jako už zajímavý věci. Tady jsem mimochodem vybudoval sídlo pána. Takové malé hezké sídlo pána. Mimochodem sídlo pána se dá úplně skvěle využívat. Jo, máme 300 obyvatel, přes 300 obyvatel už tentokrát. Trošku nám klesá jídlo, nebo jako spokojenost, protože lidi mají docela problém jako získávat jídlo, což úplně nevím, kde je ten problém v rámci toho, protože ta hra zatím opravdu, a doufám, že to přidají a změní, dělá špatnou práci v tom, aby vám řekla, hele, tady ti to drhne, tady ti to vázne a měl bys zapracovat na třeba distribuci jídla. Ano, logicky to bude distribuce jídla, ale kde mi to vázne, jo? Pokud teda chápu dobře, máme 3 typy obyvatel, nevolník, prostý občan a občan. Nejhorší je na tom, že teďka, když se člověk snaží, proto já hraju ty hry rád v angličtině, protože pak je nějaký dohledávání informací vždycky úplně nesmyslný. Protože teď, jak je to v češtině, tak já už si asi nepamatuju, jak jsou ty anglický, ten serf a citizen a nevím, co tam bylo dál. Tak dohledávat to je vždycky slovník a přeložit. Ne. No, takže každý z těch občanů má totiž jiný jako požadavky, jedním stačí bobule, jiný pak vyžaduje chleba, jo, tady počkej, zkusíme odchytnout tuhle máňu, jo, tak tahle chce chleba, nemá to naplněný, tahle chce lesní plody, nemá to úplně naplněný, to ono to není, jakože je to naplněný, teď si tak říkám, je to jakože toho má takhle jako málo, anebo takhle jako moc. A tohle má jako plný, to má spíš prázdný asi, co? Schválně, budeme ji sledovat. Tady prochází uličkama, zákoutíma nově rozšířeného města našeho. Už budu říkat město, protože jsme město. 300 obyvatel si myslím, že nás kvalifikuje na město. Mimochodem, kde pracuje? Jo, ona pracuje tady, aha, a ona prodává hadry a ona nemá hadry. Aha, okej, tak jo. Jo, a ona šla do kostela a bum, a naplnilo se to, a je to jasný, zelená znamená, že toho má až, OK. A kde bydlíš, holka? Zde bydlíš a máš nedostatek jídla. OK. Takže tady se ti prodávají rybišky, tady se ti prodávají bobule a tady se ti prodávají zase rybišky. Proč se tady prodávají rybišky dvakrát? Tady se ti prodává chleba určitě, no to si píš, že se tady prodává chleba.
Víte, co bude asi problém? Protože ty lidi si otevřeme suroviny. Dneska to bude takový trošku bez, možná ne úplně tolik nebudeme stříhat, ale ty lidi, ten člověk, který tady pracuje sám a on jde pro zásoby někam dopryč. On to, co by to chtělo, možná nějaký sklady někde postavit, ale já nemám kde úplně teďka tady postavit sklady. Tady bychom mohli postavit sklad. Co kdybychom tohle to vybourali? Ty ploty mi tam zničily tu cestu, což mě teda jako lehce naštvalo. Byla taková krásná cesta. Tak jo, hele, tady postavíme sklad. Skladiště. Dáme ho takhle. A budeme tam dávat jídlo. To znamená ale ještě, že tady tohle těžební, kamaráde, už nebude. Jasný. A zalesňování už to taky nebude. Už mi to tam nebudeš sázet. Ty smrčky a kdo ví co ještě. Tak, jo. To samý to pole, to jsem taky tak trošku jako reorganizoval. Že jsem vždycky udělal... A to je stejný přístup, jako jsem měl minulý díl s těma bobulema. Farma, pole. Farma, pole. Farma a pole. Pole, jedna farma, druhá farma, třetí farma. To si myslím, že je úplně adekvátní. Stejně jako... kam jsem to dal? Kde jsem to dal? Kde jsem to udělal? Udělal jsem to už někde. Musel jsem to někde udělat. Jo, mimochodem tady už se začala konečně obilí, už se tady začalo konečně jako zobrazovat. Ty bláho, to mi neříkej, že jsem to nikde neudělal. Ale já vím, že jsem to udělal. Tři sběrače těch bobulí na jednu. A nebo jsem na to se vykašlal. Mimochodem je tady nová čtvrť. Produkujeme vlastní nástroje, už tak nejsme závislí na importu. A jo, máme tady doly, těžíme železnou rudu, děláme uhlí a vyrábíme železo a z toho pak vyrábíme i nástroje. Furt teda mám nastavený nákup do 50, ale jo, víte co, kdyby náhodou. Ale myslím si, že už to teďka bude v pohodě. Kde já postavil tři sběrače bobulí, nepostavil. Tady jsme to rozšířili. Tady je ještě nová čtvrť, tady jako jsme udělali ovčíny a nějaký tkalcovský dílny a takovéhle věci. Baráky nám postupně tak nějak jako upgradejou. Tady jsem taky upgradeoval tohle z toho, mimochodem. Jsem ty věžičky trochu posunul nahoru. Teď si úplně nejsem jistý, jestli tím zvednutím těch věží se zvedá i ta kapacita, protože oni to jsou jako pokladnice, jo? Takže nejsou to úplně jako věže, ale jsou to pokladnice, takže my teďka můžeme mít až 10 000 letáků. Kostel jsem tady takhle jako mírně taky zvedl. No a to sídlo pána, jak jsem říkal, skvělá věc. Vy teď už můžete dělat takovouhle malinkou jako blbost. Tady postavíme takový dobeček. Ono to sem zapadá. Jo, sídlo pána nemusí být takováhle honosná nějaká, jako vždycky za každou cenu vila prostě, jo. Může to být tady takovej nenápadný boom, jo. Jádro, dvě rozšíření a pokladnice a lávěž. Čau, vypadá to pěkně, bydlí tam nějaký trošku jako zámožnější občan a jo, není problém. To samý tady. Tady jsem vykácel ten střed. A máme tady další takovou hezkou budovu a i výběrčího daní, mimochodem. Tady bychom mohli přiřadit vojáka. Jo, kapacitu to přidává, 1250, okay. Ale to bere asi celou budovu, nejenom tu. Nejenom to. Já teďka nevím, jak jsme na tom s příjmama, to bych se mohl podívat, protože jsem stavil a vůbec jsem se nehrabal jako v trhu, nebo v prodeji a v nákupu, nebo něčem takovým, takže to je furt stejný, už od začátku v podstatě, to by měli trošku převrtat si myslím, ta vyváženost je tam všelijaká žádná. A čtyři vesničané nemají kde bydlet, výborně, to jsem prostě asi nepotřeboval teďka. Kde vám postavíme obydlí? Já teďka úplně nemám ještě do budoucna rozplánováno, jak to chci dál tady vést. Tady máme nový pekárny. Jo. Protože nám začala docházet zase mouka a zase dochází. Nestíhají mlináři mlít.
obilí. Obilí máme nějaký lehce v zásobě, mouka to a chleba to. Lidi jsou nespokojení, protože nemají dostatek jídla. Takže my budeme muset udělat co? Tady uděláme farmu, hele, normálně asi. Jo, tady uděláme další prostě farmu. A nebo tady uděláme další farmu. Tady uděláme farmu, jasný, to je jednoduchý. Hele, farma, dej mi obilnou farmu. Tak, udělej to zde. Jo, oni to stejně nestíhají všechno sklízet, si myslím. Tak, udělej takhle další tady. Rozšíříme lehce. Vesničané se nám se k nám přidávají. Někteří odcházejí, už pár mých odešlo. Jakože se jim tady nelíbilo prej, nebo co. Tak jsem je poslal pryč. A tohle to můžeme odstranit. Tyhle lidičky. A pošleme na jinou práci. Tak, tady teda mimochodem taky máme jakože nějaký farmy. Jak jsme tady na tom? On se to asi už nikdy nevykácí. No nevykácí, protože jsem ho zrušil. Tak jo, no. Tak to jsi udělal dobře, doktore. To jsi udělal fakt dobře. A jo. Kámen nám začal docházet, jakmile jsem začal upgradeovat ty kostely a klášt, no, kostely vlastně. Kostelíky a všechno. Chleba. To je masakr. My musíme... kde máme farmu? A potřebuji vykácet tenhle nesmysl. A tady uděláme další farmu asi. Tady uděláme další farmu, proč ne? Tady uděláme farmu. Tady bychom mohli udělat farmu. Že jo? Já si myslím. Kde máme obilná farma, tak... Natočíme to... Třeba takhle... Bum. Hele, jasný. A počkáme, až to dostaví. Tak, to je jedna věc. Mlina... tady nemáme mlináře, sakra. Hele. Kontrolujeme, kde se kdo. Já někde mám záměrně míň lidí, protože třeba jako uhlí a železa máme vole tolik, že nepotřebujeme. Nosič, sakra, kde je nosič? Jo, tady, už nám to dostavili, to je paráda. Spousta vojáků, protože jak jsou to sídla pána, máme tam ty pokladnice, tak on to chce vojáky, ale já nevím, kašlu. Tohle je, to seš ty, takže tebe, jo, a tohle dělá ten bug, když smažete něco, tak vás to posune na okraj mapy. Takže musíme takhle cestovat. Výborně, výborně, kolik máme kamene. 167, no, už jsme vyrovnali trošku produkci kamene. No, v železném dole máme jenom 2 z 5, takže vůbec není potřeba. Ještě teda mimochodem nevyrábíme zbraně, protože jsem to ještě neodemkl. Myslím, že, no jasně. Ne, tohle, ještě. No, to jsem ještě neodemkl. A lovce, ještě tohle potřebuji odemknout. Díky za odběr na YouTube. Ach jo, proč to tady furt mám zapnutý? Ne, to mám skrytý, ale ne smazaný. Tak nic. Dobrá. Jo. Jak jsme na tom teda se spokojeností? 70% se to drží zhruba. Jo, a tady chci teda, aby ty lidičkové sem nosili bobule, aby sem nosili chleba. No problém je, že tady prostě není. Tady prostě není dostatek toho, takže ono to tam, ono to jde rovnou z té pekárny, to jde pryč, jo. To je ten problém. Urychlíme trošku, ať se to hejbe. Tak, no a bydleníčko uděláme kde, hele? Bydleníčko. Já jsem to začal jako rozšiřovat zde, tady mi už to nekácí, mi přijde, že nemá dosah. Že už se jako sem nechce. OK, hele, jinak. Děláme akle. Vás pošleme do háje. Běžte do háje, vy se stejně nudíte. A možná tam má plno už. Co? On tam má plno, proto nekácí. OK. A ono na bydlení je to vlastně jedno. Na bydlení je to jedno. Protože... To se postaví přesto, pokud... Hele, víš co? Zbouráme to rovnou. Ona tam sice jakože zůstane, chudák ta slečna přiřazená. A takový bug tady. Zase další. Včera jsem to hrál. Včera, no pro vás asi předevčírem.
jsem to hrál hodiny a hodiny a pak jsem si říkal, přestože tady je automatický save, tak si říkám, dlouho jsem si to neuložil, asi bych si to měl uložit. Uložím si to a minutu na to mi to spadlo. Krásné. Jeden vesničan nemá kde bydlet. Teď jsem postavil, tady udělal novou výstavbu. Jo, a není tam přiřazená. Možná protože jsme to začali dřív stavit, než jsme tam to zbourali. Pojďte to, kolik máme mimochodem nezaměstnaných? Myslím, že dost. Jo, dost. A já nemám kam dávat teďka, aktuálně. Nejvíce potřebuji zaměřit asi na pěstování, no, obilí a tohle stop. Dále, hele, tady je, jo, tady je jeden sběrač, tady je druhý sběrač. Já myslím, že to, ono to snese až tři sběrače, by to klidně jako sneslo. Já bych fakt jako přísahal, že tady jsem udělal tři sběrače, ale asi ne. Okay. Mimochodem jsem tady jako takhle zahlíd, když jsem se jednou přesouval jako tohle. Wow. Tohle? What the hell? Tak. Pojďme. No, to taky nefunguje, že mi to tam nepřesune. Dneska to bude asi bez střihu, ale dneska to necháme takhle. V tom začíná být tady trošku mrvník, chtělo by to filtrování. To bych byl docela za to velmi asi rád. Nebo je to podle abecedy? To vypadá, že to je podle abecedy. Ok, takže obilná farma, bum bum bum, jasně, ok. Šup, házejte to tam. To jsme postavili ne zde, ale zde. Takže... Jo, on by to měl tady začít chlapec trošku sázet. Jo. Hele, dej to sem, i takhle. Tak, výborně. A toho obilí je tady spousta, prostě. Je to přijde jaký jako lehce nevyvážený, ten poměrový systém tam. Dobrá, stále jsme na sem... Jo, kdyby tady šlo jako kliknout, a teď by vám to zobrazilo v tomhle stylu jako... To červený, že by bylo třeba tam, kde je nedostatek, a zelený tam, kde je to v pohodě. Jo, teďka prostě vidíme velký prd. To znázorňuje je trošku něco jiného. Proto. obilná farma. Výborně. Šup, přepni se. Tak, ono jim to chvilku trvá, než se přepnou tyhle ty zóny. Využijeme takhle naplno tady. Hezky to uhladíme, tak. Výborně. Jo. Takže, to jsou takové změny tady u nás. Vypadá to krásně, máme přes 300 obyvatel. Jsem zvědavý, kolik tady můžeme mít až na té mapě obyvatel. Zatím teda to nemá, no má to lehký, už to začíná mít trošku lehký efekt na výkon, už mi to začíná, já tam nevidím, že tam jsou nějaký značky, ale přijde mi to 50 fps, ne 60, ale to taky tím, že to máme zrychlený, když to zpomalíme. Ne, je to 50 fps, už to nedrží 60, ale 50, toto máme 300 obyvatel a nemáme zabranou ani třetinu, čtvrtinu nebo ani pětinu mapy možná. Hele, vyslanec. Tady máme vyslance, ten zase chce vyslat vojáky, a jo, máme příjmy, jsme v plusu, mírně, ale jsme v plusu. Okamžitě vyšleme vojáky, zapauzujeme to, hele, máme nový úkol, jsem tady vypl úkoly, stavíme. Tuhle pětici vysílám do boje už kolik misí, prostě, to jsou ošlehaní veteráni. Vojáci se přeskupují, to jsou úplně ty první snad vojáci, který jsem kdy měl. Dobrá, bydlení se nám tady postavilo. Tady mají studnu, ale nevím, jestli jim to jako bude úplně vyhovovat. Jo, tady mají třeba 48 oblečení, proč? Protože tady je krejčovská čtvrť, že? Tak tady je oblečení jako mraky. Ale samozřejmě, třeba tady, kde krejčovství jako není, tak to oblečení tady bude málo. Kde to máme nějaké oblečení? Dobře, nebude tady málo, tak třeba tady bude málo oblečení. OK, tady je taky hodně. Ne, víte, proč je tam hodně oblečení? Já vám to povím, proč je tam hodně oblečení. Protože my máme 730 oblečení, proto je všude spousta oblečení. Protože já jsem to trošku přehnal, no. Ono to klesalo nebezpečně, tak jsem řekl, OK, máme toho málo, postavíme toho trochu víc.
Takže máme 350 vlny, 770 oblečení a jediný teda ty tkalcovský dílny to nestíhají, ale tak to když tak dostavíme zase nějaký nový. Na tebe kašlu. My potřebujeme postavit pevnost mimochodem. Tak, tady jsem chtěl stavit farmu další, takže to možná asi necháme bejt. Kde bychom mohli tak postavit další pevnost? Máme jednu pevnost zde, máme druhou pevnost zde. Třetí pevnost by mohla být třeba někde zde. Dneska si ještě asi postavíme pevnost v rychlosti. Abychom se podívali. Já vám teda ukážu, jestli vy to víte určitě. Vy jste banda šikovná. Kde máme, počkat, jo, tady. Tak. Jakže se to zve, jestli to tady půjde teda mimochodem. Úplně si tím nejsem jistý u téhle budovy. Jo, jo, jde to. Jo, počkej, bum. Tady ta šipka. Jo? Jako, OK. Proč ne? Nechtěl bych tam teda jako sloužit nahoře. Makačka na nohy, ale... a víte, jako můžu udělat takovou blbost, jo? Můžeme udělat jako... Ono se to nechňapne teda, ale... Proč se to nechňapne? On si to nechce chňapnout, protože tam jsou jenom schody. To nevadí. My to chňapneme. Růčo. Ale musíme to otočit ještě teda. Protože tady bude... OK. Oh. OK, nebudeme to rozbíjet. Můžeme udělat takhle. Můžeme pak udělat... Můžeme udělat třeba takhle i. Bude strašná prasárna, ale... Tohle je na tomhle stavěcím tady režimu úplně naprosto geniální věc. Jo. To může být naše nová tady pevnost. A samozřejmě tenhle vršek, ten se nedá zvětšit teda. To je škoda. Pak... Jo, schody nám odlítly. OK. Dobře, schody ne, schody nepotřebujeme. Jsem slyšel, že schody jsou zbytečný. Tak jo. A... Nečkej, to uděláme takhle. Vršek dáme. Semhle a ten C-čkovej dáme semhle, tak výborně. A když si vezmeme dveře, jo, tak to jsme úplně nevychytali. Jep, dobrá. Já budu muset dělat takhle, no, hold, co se dá dělat jako. Se dá dělat. Dáme tam ty Bčkový, ty se mi líbí nejvíc úplně ze všech. Tak. No a to je naše nová pevnost, prosím, pěkně. Jo, přidám to 12,8 nádhery. Můžeme tomu dát i vlaječky, teda ozdobný. Bum. Co bych strašně rád viděl, je víc, víc různých ozdob tady, prostě pro tyhle ty sídla. Teďka je to takový strašně jako strohý, protože tady nic není, jo, úplně. Můžeme tomu přidat takhle dřevěnou bránu. Rád bych tady viděl jako zdi i, aby tady byly. Kudy ma oni budou chodit sem? To je taky hlavní, jako, nebo důležitý. Oni teda, jak to začnou stavět, tak budou chodit, kudy ma se jim zachce, mimochodem, jo, ale... A já to zatím teda ještě nebudu řešit, ale uděláme tady takhle bránu jenom, aby se neřeklo. A dáme sem cvičný panáky. A je připravíme takový jako trénovací půdu. Nebo půdu pro trénovací nějaký... nějaký cvičiště teda. Tady bude postavený. Ideálně. Pak to dostavíme. A mě by se tam docela líbilo ještě udělat jednu věc. Ale to neuděláme tady. To uděláme jinde. Teď nám to... Teď nám to... přináší. Jako nebojte se mimochodem přeřadit spoustu dělníků. Máme jich dost. Dělníků máme dost. O dělníky nouze není. Tak, a já bych třeba ještě udělal... Jo, mně se totiž líbí jako ten... To sídlo pána, protože ta pevnost je jenom dřevěný a...
přece jenom ty hrady byly jako kamenný, tak bychom mohli udělat... To je taky dřevěný, výšky, kamenné jádro tady máme. A tady je kameník, sakra. No tak to uděláme zde, takhle. Uděláme... Jo, součástí toho komplexu by mohlo být... by mohlo být něco takovýhleho. Počkej, tak. Můžeme udělat takhle třeba. Můžeme to udělat i takhle. Můžeme udělat i semhle, tam bude takový jakože vchod. Malý pokladnice ne. Úřad šafáře ještě nikde nemá mimochodem. Ten bychom tady taky mohli dát. To by bylo docela asi pěkné. Jak to dáme? Děláme to takhle? Jo, takhle to uděláme. To by... Nebo výhled na řeku? Výhled na řeku uděláme. Tak, výhled na řeku. Tak, a úřad šafáře můžeme samozřejmě takhle jako zvednout. Tohle mimochodem taky můžeme takhle zvednout. I tohle. Všechny ty baráky takhle můžeme zvednout. Tak, aby to bylo jako, řekněme, nějak jako honosnější, takový větší. No a když už tady třeba budeme mít takhle pokladnici udělanou. Můžeme udělat takhle pořádnou věžičku hezkou. No a pak vám dojde místo, takže si koupíte tenhle pozemek i a budete pokračovat dál ve stavbě, která vám zmizela teďka. Dobrý, máme ji zde zpátky. Tak, a pak si dáme třeba, co si dáme? Kamenné jádro bychom mohli přilípnout zde takhle. To menší. Druhý bychom mohli přilípnout. Takhle. A vy si vlastně můžete pohrát, jako já, mně tohle úplně nejde, jo, ale vy si můžete pohrát pak... s tím, s tou stavbou úplně jako jak chcete, jo. Může z toho vzniknout něco... něco fakt originálního, což je strašně dobrý. A proto mě trošku jako zatím štve, že... to tam nedosáhne. Že tady je... Tak pak můžeme udělat tohle. A akorát to se nepřipojí. Ani takhle. Ale bude to jako dohromady. Proto mě štve, že tady těch jako rozšíření není zatím mnoho. V rámci těchhle z těch staveb jako větších. By to bylo, tohle třeba zvednout nemůžeme, ale tohle to zvednout můžeme, tak to zvedneme i. Ja, že tady toho není toho úplně tolik. Tak, a když tohle zahájíme tu stavbu, chceme ještě něco teda, komíny tam chceme určitě. Ježíš Maria, to potřebujeme, komíny. By si tam nemohli ani nic uvařit bez komínů. Tak, tady dáme taky komín, aby se neřeklo. Co tam ještě můžeme dát? Můžeme dát malou pokladnici, a to je dřevěný, to se tam nehodí, úplně se mi to nelíbí. Můžeme dát kamenné dveře, potřebujeme sakra tady. Tak třeba sem můžeme prdnout do dveře jedny. Další dveře můžeme prdnout sem. Jako každá ta budova by měla být dveře. A všímejte si tady těch surovin, jak vám to stoupá, narůstá. No, tady máme dveře. A tady dveře být nemusí, to bude propojený, že jo. Tady by mohly být ještě dveře možná. Jsou. Ne, kamenné dveře, tak. Nebo tady takhle, ať to je trošku jiný, bokem. Tak, výborně. No a tím bychom třeba měli takhle hotovej náš... Tady těch rozšíření poměrně dost, takže to může být takový jako jedinečný ta stavba. Tím bychom měli takhle udělaný tohle sídlo.
Chceme ještě něco? A myslím, že to máme dost asi. Zahajme stavbu, to bude mega stavba zase další tady. To už máme skoro hotový teda. Fiu, logo, to bude, hele komíny už, komíny už nám jedou. Komíny už nám jedou. Tak, a už se nám to staví. No a my se asi ještě v rychlosti sakra 30 minut do prkínka a já jsem to chtěl mít 15-20 minutový tyhle videa. Aha, úžasný, děkuji. Ne, my se vrátíme, až to bude dostavený. Trvalo to opravdu dlouho, ale fakt dlouho. Až je z tohohle videa 53 minut dlouhý video. A před střihem. Ale máme hotovo. Máme hotovo. Tada! A je to tady. Je to tady velké odhalení naší pevnosti. Tady máme teda postavenou takhle pevnost, tady je sídlo pána, trošku jsem to tam tady takhle zalesnil. Fontánku jsem tady udělal, nějaký ty stromky, keře a tak dále. No, tady jsem postavil keř hnedka do stromu. Tak jo, dobře. Tak vedle třeba. Vypadá to si myslím docela jako dobře. Docela to ujde. Jo. Ale co mě teda jako zarazilo je, že já mám tady několik těch sídel pána, jo, tady mám sídlo pána, ale je asi malý, ono to ovlivňuje, nebo dává to kapacitu vesničanů, a teď úplně nevím, v jakém slova smyslu je to kapacita vesničanů, asi to bude kapacita, že tam můžou bydlet, ale jaká je to kapacita, to úplně netuším. Každopádně, co tohle neudělalo, co tady máme, výběrčí daní, to je tak nějak logicky, další příjem peněz, ok, budíš, zavřeme to, co tam nebylo, byl rychtář, jmenovat rychtáře. Podle toho asi, jak velký to sídlo vytvoříte, toho pána, no to je poměrně velký, skládá se z docela dost budov, tak to tady odemklo tuhle možnost jmenovat rychtáře. A my si můžeme vybrat někoho. A ten člověk nám bude dávat nějaký bonus. Rychlost učení se zaměstnání je zvýšena o 10%, což je fajn až na to, že si to učí jenom na level 1, mám takový pocit, a dál už nepostupujou, takže spokojenost je méně ovlivněna 10%, to se mi líbí. Tady female 1104 nám bude 20 let. No, řekněme, že ten čas k tobě nebyl úplně schovývavý, female 1104. Jmenujeme, to je rychtářka naše. A jo, můžeme tady do pevnosti, dáme aspoň dva vojáky, aby se neřeklo. Já jsem teda teďka tak ještě chvilku rozšířoval, co jsem tady čekal na tohle, takže jo, máme tady vojačku, ta tady bude hlídat, výborně. Tak, jsem se tady, do pokladnice bychom mohli, jo, tady je voják přiřazen, ok. Takže jsem to tady takhle lehce jako ještě rozšiřoval a plánujeme výstavbu i tady, tady bude nová taková obilná farma. Spokojenost máme na, nebo štěstí máme na 83%, jak to, nevím, možná protože jsem postavil dva nový mlýny, možná, že jsem postavil novou farmu, možná, že jsem postavil nějaký ten trh, to byl jeden, ale to by zase takový vliv extra na to nemělo, ale možná si myslím, že to je taky skladištěma, tady máme skladiště a já tady totiž jakože naskladním takhle ty podstatné věci, které chceme tady mít. A oni tam budou ty lidi nosit. A ono nebude tak dlouho trvat, jo. On třeba, tady tenhle ten, řekněme, bude prodávat ryby. Tak aby mohl prodávat ryby a ty lidi měli ryby, tak on bude muset tady k jednomu z těch rybářů. Nebo on je teda ještě tady rybář, ok, ale jo, tady. Takže to je docela štreka. Co když tady bude sklad? A řekněme, když si to tak nějak jako pomyslně rozdělíme na čtvrti, tak tohle bude jako taková jedna čtvrť, tohle bude druhá čtvrť, tohle bude třetí, jo, čtvrtá, tady pátá a tak dále. A v každý bude takovýhle sklad, kde to bude naskladněný, ty suroviny. Takže ty trhovci nebudou mít takovou štreku, nebudou muset chodit tak daleko a nebude jim to trvat tak dlouho, takže bude furt dostupný zboží. To možná bude ono. To možná bude ono. Jo, 4 lidi jdeme kde bydlet, to bude muset vyřešit, bude muset vymyslet někde nějakou zónu, možná tady ještě další nějaká, tady bychom to mohli rozšířit
když jsem to nechtěl stavět kolem toho kostela. Ale ono se to hodí, aspoň ty lidi nebudou, jim nebude scházet kostel. Tohle bych ještě potřeboval trošku upgradeovat ty věžičky, aby to nebylo tak chcíplý. No. A jo. Tohle video už je až moc dlouhý, chtěl jsem kratší, bohužel, hele, ryby docházejí, ty ryby jsou tady takový divný ještě. Ty ryby jsou tady velmi divný, hlavně to stavení těch rybářských chýší mě úplně nějak... Vy musíte... No dobře, to jsem nechtěl, okej. Občas to trvá fakt dlouho a pak postavíte takovou, která se jako vznáší, jo, takže, chtěl by to trošku ještě tohle to taky doladit. No nevím, jestli se tady někdy dostaneme ke stavbě toho kamenného mostu, ta lávka bude muset asi stačit. To je tak důležitá tepna, že nevím. To bude zajímavé, takže jo, pro dnešek je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste, díky, že jste sledovali. Můžeme se přiblížit do ksichtu? Nemůžeme. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Foundation. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.